Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série StarCraft 2. Pokračujeme v kampani za Zergy a už se blížíme ke konci. Jdeme pokračovat v invazi na Korhol. Pokud si dobře vzpomínám, tak minule jsme v evoluční úrovni vylepšili ultralisky, kteří teď mají možnost respawnu, potom co oni umřou, tak každých 60 sekund se můžou jednou oživit, což je brutální. A my teď jdeme teda už na další misi. No a můžeme zahájit útok, máme tady připravenou celou armádu, všechny Broodmothers a jejich části roje. No a nezbývá si už nic jiného než začít. You made every part of this happen. I have done great and terrible things, it is true. And I would again to protect humanity from monsters like you. You use words like weapons, Arcturus, but words cannot save you now. Oh, oh, I have other weapons. I just wanted to say goodbye, Kerrigan. Our outlying broods are being eradicated. The Terrans have deployed a side destroyer. It corrupts our own hive mind, ripping us apart from the inside. The field will quickly kill any Zerg who enters it. Understood. Listen to me, all of you. The Dominion will launch an assault in a moment. A diversion. To keep us from dealing with the side destroyer. Yes, and we're going to let them think we're diverted. Zagara, you have the swarm. Hold the middle. Stukov. Take a force and screen her flanks. And Dahaka, this is your moment. The device uses this psi connection you share. But I do not have a psi connection. I will not need it. Exactly. Gather your pack. A teď přichází konečně čas na to využít Dehaku, který teď celou dobu s náma lítá v té lodi a vlastně vůbec celou dobu nic nedělal. On jak je ten Primal Zerg, tak oni nemají tu psychickou konekci nějakou, kterou mají prostě ty ostatní Zergové a ty teranští duchové a asi i protosové do nějaký míry. To oni nemají a tím pádem ten Dehaka s tou svojí skupinou dalších Primal Zergů můžou přepadnout nějaký ten generátor a zlikvidovat ho, aby zbytek naší armády mohl postupovat dál. Let's see what your side destroyer can do, Minx. The swarm is going to be torn apart. We have to shut down this field now. Dahaka, this is the central hub of the side destroyer. We're going to bring it offline, permanently. The Psi Destroyer uses power links to extend its range. Disable them, and the field will shut down temporarily. This field poses no threat to me. I will rip apart this power link myself. Once the field is down, I'll command the swarm and destroy their defenses. Then it is time to act. Tak, tady máme Dehaku, který jde teda zničit ty generátory toho Psypole, které nás tady obtěžuje. Mand healuje Dehaku, jo, to je prostě normální heal, no tak jdeme na ně. Má to jenom cooldown, neřešíme nic jiného. Arcturus se diví, co to je za věc, co na ně útočí, nedivím se, když na vás zaútočí Dinosaurus. Tak je to trošku překvapivý. Jo, on ten Dehaku umí líst po zdech, takže snad v pohodičce vylezem. Heal zatím nepoužívám, čekám, až bude víc potřeba, tak. A jdeme na ně. Možná bude chtít začít těma silnějšíma nepřátelema. Healera vzít hned potom, toho jsem měl vzít prvního, aby nehealoval. My za chvíli máme znova ten healer k dispozici, takže nám to akorát tak vyjde. Tohle je tak akorát ta skupinka, kterou dokážeme zabít, kdybych bylo nějak extra víc, tak už by s tím ten Dehaka mohl mít problém, přece jenom on nemá zase takový HPčka. Asi má armor, na jenom jedna, tak to taky nic moc.
Nebo se tím, že ho zabili tak pomalu. Každopádně rozsekal to velmi rychle. Ten DHK nevím, mě přijde, že působí strašně hloupě. Hlavně Kerrigan mu vždycky něco řekne, on to potom zopakuje, jakože na to přišel sám. OK, tady máme normální území, ze kterého budeme pushovat a ono se asi bude střídat, budeme chvíli ovládat normálně normálně území. A chvíli budeme ovládat dehaku. Máme 6 minut. Máme 6 minut na to zlikvidovat co nejvíc toho můžeme. Tady můžeme získat další těžiště. Což bych rád využil. Ale my tady zatím... Já zatím vybavuju tohle těžiště. Potřebujeme tady zvýšit rychlost těžby. Co nejvíc toho natěžit, co nejvíc toho udělat a přepadnout. Je. Samozřejmě tady problém, že my tu netěžíme teď Vespin Gas. Takže to musíme trošku napravit. Já jsem tady teď těžil hlavně minerály. Jako to není nějak jako vyloženě špatně. Mohli bychom udělat hodně zerglingů a zkusit to rašnout zerglingama. I to by asi šlo. Můžeme si spawnout Leviatana, než to skončí. To je zhruba 4 minuty, jo. Na konci toho časovače bude moc použít Leviatana. Tak, já chci využít maximum těžební plochy tady, takže vyrábím vesničany tak, aby to bylo jako na doraz. Abychom měli co nejrychlejší těžbu. Je možný, že nám to všechno chcípne, jakmile to ty nepřátelé aktivují, takže je to zbytečný. A pozor, nepřítel nás útočí, to jsem neúplně čekal. Jsem špatně trefil ten buff. Přišli jsme asi o nějaký jednotky, nebudeme zatím útočit, nemáme ještě armádu, kterou bych si představoval. Co je tohle? 11 lomeno, co to je? Co ještě nikdy neviděl. To je, tak se to zabugovalo celý. Ten číselníček, ale dobrý, tohle by mělo stačit takhle. A můžeme začít dělat konečně vojáky. My moc vojáků dělat nemůžeme, jakože druhů zatím. Takže si musíme stačit s těma základníma. Ale já bych určitě chtěl toho dělat víc, protože jsem Hive. My nemáme suroviny, no, tady to je problém. Nemáme moc antiletecký vojáky. Špatný, my nemáme surky. Takže bych potřeboval útočit, ale... Čím, když nemáme vojáky? Nemá cenu dělat něco jiného než tady ty vojáky zatím. 3 minuty, až budeme na 3 minutách, tak zautočíme. Přemýšlím si asi na toho spodního. Ten je slabší. Takže už se to blíží ten čas, kdy budeme muset útočit. Muset tím myslím, že prostě... Nebude dávat smysl dál čekat, protože bychom nic nestihli, nechtěl jsem dělat zerglingy, ale nevadí. Jak more minerals, máme minerály, šup šup. Tak, 3 minuty, jdem útočit. Nemáme toho moc? Zkusíme z toho vyždímat, co půjde. Jo, já jsem Proč jsem útočil sem, když jsem chtěl útočit tamhle? Já jsem nějaký idiot. Tady jsme chtěli útočit, tady máme nový vojáky, bohužel nepřítel zaútočil ve stejnou chvíli jako já. A ještě na mě útočit z dvou stran najednou, což je problém, tady nám něco umře, ale moc s tím asi nenaděláme. Můžeme mít nějaký ty roučové, to je blbý, protože jich nemůžeme moc dělat. Dost jsme se zdrželi, máme už jen 2 minuty, ale máme nějaký další surky. Takže dělám další tady ty vojáky, šup šup. Já jsem idiot, jsem myslím, že dá seřezávací bod na Kerrigan. Tak buff a útok. Buffli jsme HPčka, to je určitě dobrý. A teď jenom prostě útočím. Tady bychom to měli být schopný přejet, zbývají 2 minuty, nemyslím si, že dokážeme smáznout v obě ty území, ale alespoň to jedno být mělo. Přejeme overlordy okamžitě, proto tady mám přesně vylepšení to, abych ty overlordy mohl dělat okamžitě, protože vidíte, že já to využívám, dost často prostě nestihnu dělat včas. Tak je pak děláme jakoby dodatečně, dělám zerglingy, abych měl rychle aspoň něco. Oni sice nejsou moc silní, jakože z hlediska toho, že by nějak hodně vydrželi, ale... Dokážu nějaký damage dát a to nám asi aktuálně stačí. Tak buff. Tak taky to reaktivujou. Se nic moc dělat.
Tady se snažím teda rushovat ze spoda. Dobře, a máme tu armádičku trošičku vypjatou. Dal bych Leviatána, bohužel. Zbyla minuta, jako toto Leviatána stihneme nějak využít docela. Já ho posílám spolu s armádou. Co máme za schopnosti, abych něco rozstřelil tím Leviatánem, ale není moc to. Ten nás někdo doma útočí. Jo, máme se stáhnout, máme ještě 40 sekund, ještě můžeme útočit, nebudeme se stahovat zatím. Ještě rozhodně útočit můžem. Buff. Až budeme na 20 sekundách, mizíme. Ale předtím jako ještě chci zničit tuhle budovu a pryč. Pryč, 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 pryč. Leviatána tu klidně můžeme nechat, ten stejně zmizí za chvíli, takže... Jo, on umí útočit, když jezdí, takže s tím budeme zdrhat a on s tím bude útočit. Uvidíme, jestli stihne zdrhnout nebo ne. Když nějak nám to zase tolik nemusí vadit. Tak, vrátili jsme se, tohle se reaktivovalo. Asi jsme se nemuseli vrátit, mohli jsme to ničit dál a oni by se vrátili sami v té kaceně, ty vojáci, takže tady jsem asi zareagoval zbytečně s tím vracením se. Mohli jsme asi dorazit. No nevadí. A pozor, aha, tak my hrajeme za oba najednou. Tady máme Kerrigan. Uděláme nějaký queeny, protože máme dost zranění, protože nějaký heal. Tady máme Kerrigan a tam máme Dehaku, hrajeme za obojí najednou. Přičemž soupeř tady je v zásadě mrtvej. My tam nemůžeme, ale můžeme si tady udělat druhý území. Což je přesně to, co já jsem tady chtěl dělat, proto jsem chtěl tohle hlavně dobít. Takže toho jdeme využít. Co se týče toho Leviatána, tak toho moc jako nemáme na co využít, můžeme si tady prozkoumat, tady ten spodek, jestli tu něco není, tady můžeme zničit tu věž. Ale... Vojáky nějaký určitě můžeme dělat. Kam jsem to poslal, sakra. Ale ne, vyleďte zpátky, ten Leviatán tam měl jít samotnej. Retardi. Jo, teď ztrácíme trošku čas. Mohli bychom... Cože? Jo, oni na to Leviatána útočí, já jsem se bál, že útočili normálně nepřátelé na nás. Tak, Kerrigan se rozčil, že to má Dehaka ničit a ne tady spát. To je asi pochopitelný. Můžeme se sem poslat toho Leviatána na pomoc, nevím, jestli tam stihne doletět. Já se tady mezi tím budu pěkně stavět další budovky, když máme čas. Hive. Rozhodně chceme... Tohle. Vylepšovat ty jednotky. A pak potřebujeme co nejvíc villagerů sem. Dobrý. Máme zahájenou těžbu. Leviatána si šoupneme sem. Rouč. No tady mám použít drek, já nebudu používat drek, já to prostě one-shotnu tím Leviatánem, jako sorry kámo, ale... Není potřeba tady cokoliv využívat. Já nevím, jo, on tam neumí vletět ten Leviatán, ono to není tak, že by... Tyjo, proč nám tak umírá ta armáda? Na co nám sakra umřela? Jo, na to síčtenka. Tu, já jsem neviděl, že má být dostřel, ani neviděl pořádně. Já jsem idiot. Já jsem fakt idiot, já jsem teď ovládal, já jsem si, že popletl bindy samozřejmě. Přišli jsme od celou armádu, protože jsme vlezli do toho pole. Jach jo. No nevadí, tady nám zničili území mezi tím. Já jsem fakt retardovaný, no aspoň jsme se to trošku stížili. Takže teď to musíme napravit rychle, tak. Tady obrana. Já jsem si teď na jedničce nechal nabindovanou tuhle armádu a na dvojce jsem měl toho Leviatána. Jenže já jsem si na dvojku hodili tu skupinu té Dehaky, toho Dehaky, takže já jsem, ať jsem poslal cokoliv, tak jsem ovládal furt jenom Dehaku a proto mi tam ta armáda naběhla a pořádně mi to vůbec nefungovalo a celý to chcíplo. Což je trošku škoda, máme tady teď jenom jednoho vojáka, což může být trošku problém, ale no, on stejně taky umře a nebudeme mít ani jednoho vojáka. To, jo, to je stanuje, tak to aspoň k něčemu dobrý, to pozor, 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 tak to možná Dehaka nezvládne sám, ale tuhle úroveň. Teda tady toho, tady ty animáky.
A to můžeš tak burounout. Tak ať se buroune a rychle. Předpokládám, že DHK nesmí chcípnout, takže ho necháme tady zajetýho. Tady si musíme udělat znova tohle a zpátky, protože nás zase utočí doma. Jo, aha, ona se rozšiřuje ta zóna. Tu jsem nevěděl, že se rozšiřuje ta zóna, ok. Problém, že jsme tady prostě schytali velký ztráty a úplně zbytečně. Ale co se dá dělat? Já si myslím, že tohle bude muset restartovat, protože jsem to totálně pokazil. Já ani nevím, jestli ten DHK tady dokáže všechno zabít. Já nemám na ten heal. Mám! Ten DHK není zase tak silný, no to je to chtěl ty vojáky samozřejmě, který nemám, protože jsem to totálně pokazil. Pojď sem kámo, šup. Kolik je tady nepřátel? Ty ale hodně no, tohle si zničíme. No my můžeme na to jít chytře a útočit ze vzduchu. Šup. To docela funguje. Nic lepšího dělat nemůžu, takže ono. Je to docela jednoduchý. Za chvíli máme u toho území, což je problém, tady můžeme vzít ty suroviny. Co tam dělá? Jo, oni jsou dole, tady to nebylo ani vidět pořádně. Tak, pěkně si je naberem ty nepřátelé. Sakra, po nás ten siege tank, pojď sem, kámo, pojď sem. Já nevím, jestli chcem mizet, nebo jestli tady rozsekáme. Myslím, že bychom je mohli dát. Ale taky nemuseli, takže pryč. Dobrý, máme heal. Teď už si věřím. Staneme ho. Blíží se hodně blízko k tomu hype clusteru. Už nám to tady ničí budovy, ale DHK už to tady likviduje. Rychlejš, DHK. Nepřítel útočí. My ho nemůžeme odrazit teď. A máme zase chvíli na to bojovat. Tak, teď musíme opravit to, co jsme tady ztratili. Tak, útok, máme jenom 4 minuty na útok. Tak je co nejvíc využijem. Proč nemůžu dělat ultralisky? Oni v té úrovni nejdou dělat Počkat, co jsem to... Ultralisk? Jo, tady já jsem slepej. Můžeme dělat ultralisky, samozřejmě. Jenže potřebujeme nový overlordy. Takže si uděláme na 200 populace. Sakry, došly nám larvy. My tady nebudeme ještě mít včas larvičky na útok, to je fakt skvělý. Ultralisky, šup šup. Nějaký vyrábím. Potřebujeme, chtěl by to něco za to. Mutalisky ideálně by byly fajn. Uděláme aspoň ty queeny, ať máme aspoň něco a musíme zautočit rychle. Počkáme, až se nám vyrobí ta řada těch ultralisků a útočíme. Tady nemáme moc čas nějak čekat. Tady si uděláme vespín gasovače, pak si uděláme do obrany nějaký věže. Ale teď na to prostě není čas. Můžeme dát další vojáky. Bohužel nemáme teda jako moc surovin. Ultralisko už se přihnali a jdem útočit. Další věci samozřejmě se můžou ještě potom dostavit dodatečně, tak je přidáme k armádě, jenže my bychom už nestihli nic zničit, když bychom nezautočili hned, takže si musím pohnout. Tady nějaký nový villagery, drony poslat na... Možná jsem se trošku unáhlil s tím útokem, ještě tu nemáme rozhodně všechno, tohle je dost důležitý. Pozor, co se to děje, sakryš. Buff. Leviatana, já jsem nesamnul Leviatána. Tak Leviatán. Šup. A pokračujeme v útoku. Šup. Rychle. Čas utíká, tam prostě musím už rašovat vyloženě. Leviatán. Můžeme využít jeho spely různý, ať tady omráčí nepřítele, zmrzačí nepřítele. To je atomovka, pryč. Tak a my jsme to krát nebudeme stahat, budeme bojet prostě do poslední chvíle, nevím jakou ta atomovka má rozsah. Měl by to zabít jeho vojáky, ne? Jo, on si zabil vlastní vojáky, ten idiot. Tak dobrý. Arcturusy, jde ti to. Jseš fakt týpek, zabíš si vlastní vojáky. Velký týpek.
Tak my si uděláme tyhle, protože z těch budeme dělat ty brutlordy, které jsou dobrý na ničení budov, což se nám bude hodit. Máme trošku problém teda s pushem dopředu, nějak jsme se tu zasekli, takže já tam musím víc narašovat. Máme 50 sekund, nebudeme se vracet domů, prostě já budu pushovat, dokud to půjde. Ať toho tady co nejvíc uděláme. Get back to Hive Cluster, minule jsme se vraceli. Ale bylo nám to k ničemu. I když vlastně to asi nebude k ničemu, protože ono jak jsme se to zapne, tak my potom schytáme damage. Přiletí sem atomovka, dobře, mizíme. Jako atomovku tady stejně nepotřebuju řešit. My si dáme bonusový HPčka a vypadneme domů. Doma si mezi tím připravuju teda další vojáky. Morvespin gaz, on se nějaký natěží a příště máme ty brutordy a zautočíme. Určitě chceme dělat víc vesničanů, protože z nich budeme dělat ty věže na obranu našeho území. Za chvíli doufám. Tak, DHK se jede solo, už nemá vojáky, nebo nevím. Tak, vidíte, že tam je to damage, proto jsme se museli stáhnout, ono vám to nezabije instantně ty vojáky, já jsem si původně myslel, že vám je to zabije instantně, ale vám je to prostě zraňuje ta zóna. Tady měla dopadnout ta atomovka, jestli dopadla, tak mu to tady moc nezabila a tady vidíte, běží vojáci doprava, ty pojedou asi na tohle naše území, předpokládám ho likvidovat, takže my se na to připravíme. A připravíme si tady na to pořádně věžectvo, tak říkajíc. Já nevím, jestli tady máme jako cenu dělat nějaký protiletecký, asi nemyslím, že se úplně letci budou útočit. My každopádně nemáme k dispozici ještě hydralisky. No já už na nás útočej, sakra. A my tam nemáme ještě dostavený ty věže, tak to je fakt špatný. Jako obvykle mi to časově úplně nevyšlo. Ale už to snažím napravit. Dobrý. Tohle se necháme bránit hlavní území. Nemusíme někam úplně spěchat. Tady si můžeme vzít ale 200 surek asi, takže to využijem. A máme dost minerálů. Můžeme si udělat ještě další ty věže. Prostě jenom chci, aby nás tady nezabili, jo. To si myslím, že tohle splní. Tak, kde máme dehaku? Co je tohle? Generuje nějaký spawny dehaky nebo co? OK. Vyzkoušíme hned, tak budeme dole za nima. Šup. Vyrobit. Buff. Facem. Dobře. Skvělý. DHK má posily. Primal Zerg Forces. Musíme využívat ten heal. Máme konečně pořádnou armádu tady. Takže se ji pokusíme nějak reálně využít. Heal. Ten siege tank, vždycky spadu siege tank s bunkrem, ono to prostě tak jako na první pohled vypadá stejně, když se koukáte jen tak jako, že na to nezaměříte, nezaměříte na to svůj pohled, ale koukáte se jen tak jako periferně. My nemáme letec, toho máme, tak šup, ničte, sakryš. Nemusíme ničit všechno, tady asi respíš o to se tam dostat rychle dolů, teda dolů na ně. Pak dolů. Vidím toho, který nás ničí zezadu, ale nemám s ním moc co dělat. A my ho nebudeme tady ničit. Tak, tady nás ničí ta bariéra. Tyjo, tohle masakr Thor. Přišli nám nějaký posily, tady nám mažou ty věže, no, co se dá dělat, kde ten, jo, sem nemusíme, tady můžeme ničit nějaký území, ale tam to k ničemu. Co to je, tyjo, Blackhammer, to je nějaký Odin, nebo co? Prostě nějaký větší Thor. Hivecluster je pod útokem, bohužel ne úplně teda ideálně to tady řeším. Dobrý, DHK to tam zlikvidoval. Říká se, že se vrátí, teď už by se snad vracet neměl, protože to byl snad poslední generátor, ne? Nebo nebyl? Tak, dáme ty. Mutalisky, nebo jak se to jmenuje. Já z nich ze všech chci udělat brutordy, ale my nemáme vylepšený ten. Tak to je fakt, já jsem na to celou dobu říkal si, no, nemusím to řešit, protože si to vylepšíme potom a nevylepšíme, protože na to nejsme ready. Trošku unlucky.
No nevadí. My už máme neomezený čas, takže nemusíme někam spěchat. No, hele, Dehaka se připojuje k nám se svojí mini armádičkou. Otázka, jestli ho tady chcem používat. On jako reálně má hapečka jak ultralisk. Vemte si, jak ultraliskové jednoduše umírají. No, Dehaka má heal, když tak, tak snad to pomůže. Já ale bych rád... Jo, dobrý, můžeme vylepšit. Kde máme? Tady. Všechny na Brute Lordy. A ještě uděláme dvě queeny, ať máme full populačák. Ty queeny se hodějí, takže není problém. Tady ať se to vylepší a my můžeme jít dopředu, ty Brute Lordi nás doletí potom. Brute Lordi jsou skvělí proti budovám. Máme teď dost slabou armádu proti letectvu, nemáme skoro žádný jednotky, které umějí útočit do vzduchu, jenom queeny a hrdiny. Ale věřím tomu, že by to mělo stačit. Jo, a pak samozřejmě tady kamaráda malýho Leviatána. Ghost zastřelit. Vlastně nebylo potřeba zrovna Leviatánem. Jo, náš největší problém bude sem tu armádu dostat reálně. Jestli tam bude nějaká atomovka, jak nás to může trošičku ochromit. Těch ultralisků máme asi moc. Dobrý, že mi když umřou, tak se respawnujou, jak máme vylepšeno, takže to nemusíme úplně řešit. Plus tady máme ty Brute Lordy, plus tady můžeme spawnovat ten spawn Dehaky. Nevím, kde je Dehaka, ale to je jedno. Jo, oni na nás utočí doma. Sakra. Chceme se vrátit? To asi nestíháme, ale já nechci, aby nás zabili zase, že jo. Takže my se musíme vrátit, skvělý. Jsem mohl nechat Dehaku s těma jeho vojákama doma. Aby to defli. Jako co já mám udělat na obranu? Zerglingy? Mutalisky? Nebo já fakt nevím. Máme zerglingy. Tak zničili nám tady hlavní hnízdo. Můžeme tam poslat i vesničany, my je nepotřebujeme. Stojí nám nějakou populaci a oni aspoň zdrží nepřítele. Trošku. Už je tu Dehaka. I zbytek armády. Tak, nevím, kolik jsme to ztratili, máme tu nějaký zerglingy. Te fuk, my to území už nepotřebujeme, mohli jsme ho nechat jako zničit, ale já nechci kvůli tomu nějak prohrát nebo něco. To je to úplně asi oddělený, ta pravá část, takže tam útočit nemusíme. Oni by na nás neměli být schopni útočit, oni útočí tady tou cestou, oni akorát já útočil zleva, oni šli na mě zprava, takže to obešli. To už by se nemělo opakovat. A klidně pošlem ty zerglingy i do útoku. Ultraliskové jsou úplně úžasní. My nemáme hive, proto nemůžeme nic dělat. Máme ještě toho Leviatána? Jo, máme. Tak by mohl zahájit třeba ten útok z první řady. Akorát ten Leviatán je v zásadě nesmrtelný, takže... Nebo není nesmrtelný, ale je tak silný, že... Je to jak kdyby byl nesmrtelný. Dáme seřezovací bot až tamhle vzadu. Tak, Dehaka někde trošku sitává damage. Přitáhni si tu loďku. Co to má za jazyk prostě? To je 100 metrový jazyk. Si prostě tu loď přitáh úplně na dálku. Jako máme nějaký ztráty, vidíme, že tam jsou nějaký ztráty na populaci, ale nemyslím si, že jsou nějaký jako výraznější. Dehaka to tady pušuje někde úplně. Já jsem dal jenom ataknout, já to nějak moc neovládám. Asi jsme měli docela velkou ztrátu na těch ultraliskách, koukám i. Takže můžeme nějaký, když tak, přidělat. Ne, že by se nám myslím moc jako vešlo populačně, ale smázli jsme velmi snadno. Tak, zlikvidovali jsme je. Max přišel svůj tady Sai, jak se to jmenoval, generátor nebo něco. Pár chybiček tam bylo v té úrovni, ale na druhou stranu aspoň se tím trošičku stížilo a možná okořenilo ve výsledku poměrně snadná mise, která nebyla nějak problematická. Já bych čekal, že možná už nás bude čekat jenom jedna úroveň, poslední, protože... Tady asi není moc důvod, ještě něco dalšího, mrknem se. Assault Manx Palace. Já si myslím, že tohle bude poslední úroveň, takže...
Ještě se asi teď koukneme na ty konverzace a příště půjdeme rovnou na tu misi, protože tam bude ještě potom možná nějaký třeba finální cinematik nebo nějaký finální konverzace. Bude to delší asi v tomhle, možná že ta úroveň bude dost těžká, asi popravdě řečeno vůbec nepamatuju. Takže jdeme si tady promluvit s naším osazenstvem. In one hour, either Arcturus Minx will be dead, or I will. If I'm still alive, I will set out to find Amon. The fallen Zelnaga, a being of unknowable power. There's no way we can win. Then why fight? Because the only other option is to lie down and die. Well, I never wanted to die lying down. So, fight a god to the bitter end? That sounds like a worthy death. I am with you. Tak, Stukov tady říká, že se připojí k nám, až půjdeme po Amonovi. Potom to skoncujeme s Menskem. Whatever comes, I am ready, my queen. Even if we fall and die in this battle, we've already done the impossible. We've shattered the power of Minsk. It will be up to the Terrans to make something of the opportunity. That means nothing to the future of the Swarm. True. But there are still broodmothers in orbit with their leviathans. The Swarm will continue, no matter what. And it will be changed. Forever. No a tady to jenom o tom, že ať už se nám to povede nebo ne, tak Manx pravděpodobně padne. I kdybychom mi tady umřeli, tak je asi dodělají rebelové s Jamesem Raynorem. A případně, co se týče Swarmu, tak máme na orbitě hromadu Leviathanů s dalšími Broodmothers, které by udrželi Swarm naživu. Tak, Zagara tady bude sekundovat Kerrigan. Co se týče velící hierarchie, což jako ona už byla schopná si celkem předtím, teď byla jakoby vycvičena Kerrigan postupně a měla by být ještě schopnější, takže fajn. Co Dehaka? You've served me well, Dehaka. I collect much essence from following. I'm glad to hear it. I still need you in my swarm. The essence still flows. I still change. I still follow. That's all there is to say. Now it's time for action. Tak, Dehaka stále s námi bude spolupracovat nadále, protože z toho tady větří možnost získat další esence. A tady očividně to jediné, co ho zajímá. Celý jeho život a smysl života se točí okolo sbírání esencí. Co Manxkův palác? Can you feel it, Manx? All your plans and lies and manipulations are crashing down around you. Soon, all the pain you've caused will come back to you. Tak. Co ještě máme v Evolution Pitu? Konverzace s Avaturem. Swarm has evolved into powerful weapon. Greatest leader. Greatest? Avathur. Everything I've done to the Swarm has been for my own revenge. Queen determines purpose. When purpose changes, Swarm changes. This our function. You know, sometimes you're not so bad, Avathur. Unclear. Tak Kerrigan tady říká Avaturovi, že občas není tak špatnej na pokec. Protože říká, že Kerrigan je největší, nejlepší lídr Swarmu, což je jako asi pravda, hlavně ona teda jako to trošku spochybňuje, že vlastně všechno, co dělá, přetvářela tady ten Swarm, tak bylo kvůli tomu, že se chtěla jako osobně pomstit Mengskovi. No a Avatur jim to řekl, že vlastně lídr, vůdce toho roje určuje jeho důvod, jeho určení, takže když ona prostě jde po osobní pomstě, tak je to potom poslání celého toho roje a tak to prostě funguje. Prožili jsme asi všechny dialogy. Příště nás bude čekat možná závěrečná mise, možná ne, takže nebudu to ještě úplně týzovat jako poslední díl kampaně za Zergy. Každopádně mi to tady savenem a budeme příště teda pokračovat. Já vám moc děkuji za slednutí, budu moc rád, pokud příště dorazíte. Zároveň budu moc rád za jakýkoliv váš like či komentář u videa, případně můžete hodit i odběr na kanál. No a do příště,
Ahoj, ahoj.